Traktor! Benzín, benzín. Tak jo, dámy a pánové, už chvíli jedem. Zatím jakoby vlastně ani nikam nejedem, prostě jedem tak vejletit. Někam na vejlet, projet se, kam nás kola zavedou. No, nevím, co bych vám k tomu říkal ani moc. Tak si užíváme s přítelkyní pohodovou jízdu v klidu, není kam spěchat. Jak si můžete všimnout, čočku mám ještě furt prasklou. Jaj, dědo. Ale už je objednaná nová. Nebyla to zas tak strašná oprava, čočka se dá lehko vycvaknout a zas nacvaknout, takže v pohodě. No, já doufám, že brzo předjedem tady toho, protože zas tak moc vejletně jet nechcem. Pěkný. Tak co? Co? Nebo špatný? Já. Odpočinek. Jo. Dobrý výlet. Jo, bojím mě ruka. Jak to? To mě tady takhle mě vtícávky vyvíla. A co jsi tam ukazovala tam? Tady je lidi, to je... To mělo být zavřený, ne? No mělo, no. A není. Ale pěkný tady. Tady? Cesta, ne? Samá zatáčka. To je blbě? Nevím. A, zadku. Nevím, to je blbě. To je dobře určitě. Brum, brum, brum. Brum, brum, brum. A, funguje. To je tam blbě. Jedu. To je jízda smrti teďka. No nevím, abych to ubrzdil jako. Ubrzdím to? Myslíš? Tak jsem to ubrzdil, Ježíši Maria. To byly nervy. O, velký traktor. O, to jsou kola. Nevím, to je divadlo. Jo, a pak mě to chcípne právě. Sedej. A je mě to na háku. To není na divadlo, co kdyby fakt spadlo, to bude blbý divadlo. Bagr. Co tam bylo? Kalita. Cože? Stříkali tam, jedem se tam podívat. Stříkali tam.
Jedem se tam podívat, stříkali tam. Jo, stříkali tam. A jeden proud stříkal, tak to já se zotočil a zpěru zpátky. Teď máme krosku. Třeba by nám uměli motorku. Wow. Počkáme. Počkáme. To je takový. Počkej. Dobrý. Doufám, že mě to nahodí až mě. Hele, ono to ale jede, to je vozík, co jede? To je hustý. To mě bude jednou zalejvat zahradu. A už. Jo, paráda. Ne. Jen tak má, aha, trošku. Jo. Stejně je mě furt teplo, na prd stříkačka, jedem. Kohout. On se nás bojí, ale taky. Jedem. Stříkačka mě moc neochladila, vymyslíme jiné místo, kam pojedem. Do postele. Do postele. Teďka mě bohužel došla baterie. Ale nezoufejte, video nekončí, pokračujeme dál. Mám pro vás připravený speciální překvapení. Já vás vítám u představení mého nového stroje. Co jsem pro vás pořídil, je tady pod touhletou plachtou. Já vás nechám asi chvíli hádat. V tomhletom videu uvidíte jenom kousek, jenom krátký kousek o této nové motorce. Motorce, jak se to veme, ale určitě je to stroj nový, má to motor, budeme na tom jezdit. A vy do jednoho z dalších videí vám dám představení tohoto stroje. Takže teďka máte čas, nějaký můžete hádat, dám vám tady asi dvě nápovědy, ještě nevím. Jedna nápověda je tady kolo, takže jak můžete vidět, asi to nebude mít zrovna 200 koní, protože ta pneumatika je dost hubená. A co bych vám k tomu ještě řekl? Jako druhou nápovědu vám dám asi zvuk motoru. Já tento nový brutální stroj za chvíli vytáhnu ven, něco nahraju. Vy se v jednom z dalších videí dozvíte, co to je zač. Takže tipujte, pište komentáře dolů pod video, dávejte lajky, jestli se těšíte a chcete vidět, co to vůbec je zač. A já doufám, že se těšíte jak vy, tak i já určitě, já jsem natěšený, až to vezmu někam trochu dál. Zatím jsem s tím jel akorát u borce a před barákem, co jsem to kupoval. A vlastně tady u mě venku před barákem. Takže jsem zvědavej. Jo, zapomněl jsem ještě, že vás tady mám. Chtěl jsem vám hodit na Instagram fotku, takže dneska, co natáčím tohle video, úvodní, vám hodím ještě na Instagram fotku, nějakou zamlženou, takže to je ještě třetí nápověda. Takže můžete hádat, co to je zač. A já se na vás budu těšit, nevím kdy, co bude příště za videa, ještě jak to bude, nevím. Nevím, těžko říct, protože venku je teda pěkně hnusně. Já doufám, že se vám tohle video líbilo, jak ten úvod, tak i tady toto představení, nepředstavení, očekávání nového stroje. A u dalšího videa zase čau.